Dobrý večer, mutanti. Milí mutanti, já jsem si pro vás připravil školu hraní na pusu. Základem je kopák stejně jako u bicí. Další zvuk je snare. A třetí zvuk je hajitka. OK. Když máte tyto skilly zabalené v jakémsi pomyslném balíčku, můžete to spojit do rytmu. Pokud se naučíte tyto věci, můžete o sobě tvrdit, že máte jakýsi potenciál. Jako třeba já. To mi totiž jednou zavolal sám Steven Spielberg. A nezkoumejte, jestli je to možný nebo ne, protože byste to stejně nestihli, páčně už tu zvoní telefon. Ale prosím. Hi, my name is Steven Spielberg, but I want to like actor to my new movie. Je to jasný, Steve mě chce do novýho filmu. Oh, to chci, jo, to je bomba. Ale Steve, já... O týden později mi domů přišel balík. V balíku byl uvězněn filmový pás 35 mm. Jednalo se o pracovní materiál, páč Steve po mně přesně chtěl to, co za malou chvíli uvidíme. Z prvopočátku jsem se do rolí jaksi nemohl dostat, to znamená, nebyl jsem v obraze. Až za chvíli... Pořád to nějak vázlo. Až najednou... Jasně, Stevie, to dám. To s tím se zžiju jak nic. Steve na to, oh yeah. Druhá scénka nesla název Transcendentní transvestit. Wow, Steve, to taky dám. Není problém. Pak mi Steve zavolal a já mu vše pochválil, jak jinak, že mám o tu věc zájem. Ale upřímně, ty skečovité
Blbé frky bez pointy, jak si nemají budoucnost. Rád bych totiž hrál ve filmech, které jsou opravdu hluboké. Steve, jako třeba ten tvůj Jurský park. A Steve na to... A dnes mě sem pozvali, abych řekl něco pěkného o Stevenu Spielbergovi. A já říkám... Ne! Ten chlap nemá vkus! Steve Spielberg!